Ahoj, já jsem Martina. Ahoj, já jsem Kuba. Energie, rytmus, vášeň. Barvy, tanec, hudba. Radost, exotika, smích a láska. Tak si v Pardubicích představujeme brazilské Rio de Janeiro. A to především v podobě karnevalového průvodu, který je plný barev a krásných tváří. I naše zahájení olympijského parku Pardubice bude ve stejném duchu. A přemění naše známé parky, ulice a náměstí v něco exotického, nabitého energií a zvuky z daleké Brazílie. 5. srpna ve 20 hodin a 16 minut zde na Příděmíru zahájíme a rozpohybujeme celý olympijský průvod. Budou tu tanečníci, akrobaté, podivné stroje, dechberoucí postavy. Celý průvod projde odtud z Třídymíru až sem k Zelené bráně. Po celou dobu budeme doprovázeni typickou brazilskou hudbou. Ale ani zde není konec. Veselý průvod totiž nabírá směr Piršovy sady. Ocitáme se ve sněhobílé nádheře v podobě podivuhodné krajiny. A zde je pro všechny připraveno překvapení. Téměř nadpozemská akrobacie popře zákony přitažlivosti. To je součástí každých olympijských her už od pradávna? Přece olympijský oheň. A každý z vás si takový symbolický olympijský oheň zde vezme a pomůže nám jej přenést do srdce olympijského parku. Tam bude slavnostně zažehnut. Už jsme tady, v srdci města, v srdci pardubických olympijských her, v srdci každého z nás. Přijďte a společně proměníme Pardubice v naše olympijské Rio. Zahajovací ceremoniál 5. srpna ve 20 hodin a 16 minut na Třídymíru.